a zde máme velice zajímavého krokodýla spuštělého. Najdeme ho v blízkosti vody, není životu nebezpečný jako jeho příbuzný, přesto si na ně dávejte pozor, u geneticky upravených zvířat nikdy nevíte. Nachází se ve slunných místech. A hned vedle máme ryse potočného, nachází se podél menších toků. Zvláštností u tohoto rysa je, že se pohybuje po třech nohách, jelikož čtvrtá mu byla geneticky upravena. Dobře. Straněna. Dobře, děkuju, dám pozor. A zde máme velice zajímavého živočicha, a to blbou na skalního. Vyskytuje se na skalách, je momentálně mimo, byl to nejzákladnější geneticky upravený tvor v naší laboratoři. Kuriozitou se stává jeho vibrující břicho a hambatá zadní část těla. No prosím, až toho všichni vyfotíte, tak můžeme pokračovat dál.